Tak? Dobrý. Tak, rychlo instruktáž mrtvýmu tahu, hlavně pro mámu, ale i pro vás. Tady máme výhodu, že ta činka má konečně tu věžku, jakou má mít díky tomu kotouči. Takže budeme začínat pěkně v té výšce, kde to má být. Ne jak na stadioně. Zvím se jako hodně z deficitu a to hrozně rozhazuje ten úvodní setup. Pojedeme většinu konvenční deadlifty. Sám jsem to nejel už, nevím, 6 let minimálně. Naposledy na nějakých seminářích před 3-4 rokama. Setup je takovej, že já si tam jdu, abych tu činku o tu 8 měl tak půli chodidel. O něco širší, než mám postoj, tak zvolím ucho. Klasicky tu nárhu až k tomu palci, ne na konečkách prstů, ale úplně k palci. Zavřu tu, jestli dáte hookgrip nebo ne, to už je na vás, spiračky. A si dřepnu. Teďka se srovnám, mám rovný záda a v jedný lajně mám loket, koleno a vytváří to s kyčlem a s ramenem takovej trojúhelníček. Tohle je základní setup, takže jsem tady, přidřepnu, tím se mi to srovná. Úvodní fáze je s nohou nad kolena, jo, tohle, nad kolena a tady dělám dotah pánví dopředu. Mamka tam dělala nějaký takový spánvý pohyby, jak na jeho zrovna pilatesu ne. Furt stabilní, to torzo, ta pánev a teďka ta důležitá část, kde hodně lidí dělá chyby, je ta, že tady přidřepovávají a objíždí tu osou ty kolena. Takže musím si tam udělat prostor, jdu jakoby do rumuna, hip hinge dozadu, jo, boky dozadu. Až jsem teprve pod těma kolenama, mám tam prostor, tak teprve účinku pokládám. Vždycky se natáčejte i pro kontrolu techniky z boku a ta činka by ideálně měla jít v jedné rovině. Nemělo by tam být žádný objíždění kolen a takových věcí. Tak, máma má rychlou instruktáž a zkusí tohle zvednout v rámci už teda testování. Jdeme na to.